Takže dobrý večer, dámy a pánové. Počkejte, já se musím zkontrolovat. Ano. Tak. Kdo z vás je z Brabantic? Ať zvedne ruku. Málo, málo, málo. Ano, tady je to, srdčí, tady je to, nejsem si dobré. Víte o tom, že tu máme perfektní sportovce? Kdo z vás Brabantic je sportovec? Někteří nezvedají ruku, protože neví, co přesně sportovec asi je, protože jsem je viděl kolikrát v nějaký disciplínách. Tak vám něco řeknu. Máme tady v Brabantici opravdu dobré borce. V loni měli jet na olympiádu do Rio de Janeiro. Ale žádná pojišťovna je nechtěla pojistit z důvodu, že ty sporty jsou tak nebezpečné, co provozují v Brabantici, že se kluci rozhodli, že dnes vám ukážou své kvality. Budou tady ukázané některé prostě disciplíny, které opravdu nejsou jednoduché. A kolikrát se to i zvrtne, že ta celá disciplína, která už byla dána, nějakým způsobem prostě skončí. Jo? Protože opravdu člověk je vyčerpán. Takže dívejte, má tady seznam, a to seznamu jako první, aha, to jiný seznam. Bude disciplína veslování, dva s kormidelníkem, takže přivítejte jikru, mluvíčí a ocáze. Velmi vydatně připravený na všechno. Jinak tady náš ocásek a naše mlíčí mi přeskočil kabel. Tak, vidíte, že kluci jsou hrozně vidí. Zeptáme se ocáska. Původně to mělo být nějaký obrovský kajak, ale toto. No, chtěl bych tomu říct asi tak, ti tady ten bicykli včera zase v hospodě. A asi tušíte, jak to dopadlo, že? Hrali kopky, no a prohrali kajak, no tak jeden krok, tak uvidíme, to bude nebo ne. Je pravda, že Brabantice jsou od slova, no to je jedno, to znamená, hodně tu bylo prasátek, proto vidíte, že i kroky se dají použít i na nějakou jinou věc, než na zabíjačku. Kluci, počkejte! Počkej, z hrníka mu pustí tam od mlyna, tam pustí trošku vody, slyšíte to ží? Tak kluci! Ahoj! Šťastnou pravdu!
Já mám 3 autobusy na křižovatce, všichni čekají na mostě, že ti tvoji borci proplavou. A tady za hospodou je zbantujou tady kamarádi z hospody, kurá. Ty mě ne... A nemůžeš jim říct, že byli tak rychlí, že si jde všimli? No, kdyby se utopili, to by jim více věřili než tohleto. Tak co teďka? Ne, nic, já to válím, já tak přece nepojím sám, nebudu matkuje. Víš co, já tě jdu doprovodit, to máš pravdu, pojď. Já ti pomůžu s tím tvojím kajakem. Je to tebe na police. Dobré, tak běž, běž, protože to bylo opravdu zklamání. Takový borci, vyvinutí. A tohle to... Dobré, díky! Tak. Vidíte, že v Prvatici to nejde jen tak lehce. Vidíte, že se může stát spoustu věcí po cestě. No, tak přejdeme k další disciplíně. Tady bylo přemýšlení o tom, že by mohla být potrubní pošta ze spodního konce Vravatic až na vrchní. Je tu nedostatek vzduchu. Jsou lidé, kteří ten vzduch sami tvoří, ale stále na to, aby se pošta přetahovala tam a tam a zpátky, bylo hrozně málo. Tak to přišla, takový přišel nápad, disciplína, hod poštěpem s přesností na pár desítek centimetrů. Pak jsme zjistili, že to není takové jednoduché. Máme tady borce Vravatici, který je specialista na hod oštěpem. Proto přivítejte našeho vravatického Vladimíra Neželezného! Směrem nahoru, směrem na hřbitov. Jsi schopen? No pokusím se. S jakou přesností? Půl metru, 30 centimetrů. 30 centimetrů! Víte, kolik je 30 centimetrů? To si každý umí představit. To znamená, my jsme si ale řekli, Dorian Hill, tak to budeme dneska opravdu měřit. A na to máme bývalého trenéra, Lubomíra Lisiho, kterého teďka přivítejte, který bude tady opravdu na tohleto české hlavíře. Čau! Tak, prosím tě, co jsi dělal ty jsi? Já jsem taky sportoval, a taky jsem házel, ale kosu, jak jsem šel ze spodu. Vidím, že opravdu je to člověk na pravém místě. Prosím tě, ujmi se prostě své práce. Jak vidíte, ano, tento trenér bývalý začal u žáků Vravatici možná malička. Ze tělocvíku měl vždycky jedničku, dvojku, trojku. No. Jinak se potom věnoval dětem, malým, velkým, ještě větším. Dotáhl to, jak vidíte, pokud tam vidíte 90 metrů tam dál, ano, tak daleko, to jsou jenom orientační prostě takové vzdálenosti. Tak, je všechno připraveno? Borče. Já jsem připraven. Já taky. My všichni jsme připraveni. Takže necháme tady borce se předvést. Thank you.
někdo ten šíp? V Olbramicách si myslím, že se tam něco děje. Nějaké střeše. Takže vidíte, že máme tady borce s velkou, obrovskou silou. Takže děkujeme. Doufám, že se nic nestalo. To bych jel. Jinak taky děkuji ti. Perfektní. A doufám, že ten šíp ještě letos najdete. Tak. Jinak sami víte, že máme krásný potok. Sem tam je rozvodněný a někdy je málo rozvodněný, takový, že by se dalo i před ním přeskočit. A na to tu máme našeho obecního skokana, který se jmenuje Perko, takže přivítejte borce, který skáče do výšky. Víte, ty nohy, sami svaká švaka. Čau, otče. Prosím teďka o klid, proč se mu říká Perko? Ještě jednou. 30. Tak toto je Perko. Takže Borče, poslouchej, jsi připraven? Vidíte ten výraz tvrdý? Je na sebe opravdu tvrdý, ale víš co, zkusí to zregulovat, řekni klukům, do jaké výšky to chceš, jo? Nechám to na tobě. Čup. Co to mám podívat? Budeš to dokážeš? Já jsem chtěl skočit. Ano, podle. A jak dívojte si neskočil mít? To je jen? Hej, to už je 60. 45. To je pořád málo. Thank you.
Takže viděli jste Ferka v akci několikrát. Vidíte, že to není jednoduché zaznamenat tento závěr. Ale pozor, teď je tu královská, opravdu královská brabantická disciplína a to je co? Žádné kostky, žádné nic. Vesnice je dlouhá 2 kilometry. Jak se má člověk, který nepije, dopravovat ze spodku nahoru? Autem. A když je to popije, tak jede na kole. Proto je tu hodně cyklistů, od malinkých po větší a ještě velké, starší. Ale my tu máme borce, který opravdu je na to vymakán, má silné nohy, silný hlad, umí reagovat s lidma a tohle to všechno uvidíte v závodu přes Bramatice ze spodního konce, kde se bude směrem od studenky a tato soutěž bude o tom, projít vesnici to nejrychleji a ta zbytok, kde je cedule, kde končí naše ovec. Ale ten náš borec řekl, ne, já sám nepojedu, já si pozvu cizí kamarády. Prvního kamaráda po těžké debatě zjednal v Maďarsku, kde mu přislíbil účast cyklista světoznámého jména Maďar Fernati. Azia. No to nevím, co to je, ale vidíte, že je připraven. Ano, samý sval, šlacha, nožiska, krčisko. Tak, vidíte? Tam, podle té láve, je to Fernetti. A ten čeká na dalšího konkurenta, který byl vybrán naším borcem. A to je Ital Divina. No, nevím, zda je to dovoleno, aby Ital pil Billy Fernet, ale je to mém spolupráce mezi staty. Ale teďka přichází ten náš borec. Náš borec se jmenuje Pampalini! Jak jsem řekl si divinuci, ale co pak to tam máš? Ne, já už jsem si řekl. A nebude ti to vadit v té jízdě na kole? Jak vidíte, umí se chovat. Kluci, jste připraveni? A rozumí, dobré. Takže, připravte se. Miluna, jestli to znám všude. Takže, kluci, připravte si stroje, 2 stroje. Ke startu, pozor, teď. A moje vidíte, Ferné ty blokuje našeho závodníka, divina. Připravuje flow ze zadu. Vzadu, ale náš borec je první, pozor, ano, zase Divina, Fernetti zleva, prava zase je Divina, Fernetti, náš borec, Ferko, a přijdej, zase vidíte, Divinu, jak ho blokuje, nepříjemnými pachy, vidíte, náš borec přidává, pozor, je to souboj, ale pozor, blíží se ke křižovatce, pozor, co musí udělat, když jede po vedlejší cestě nějaký peleton? Zastaví! Vidíte, po pravé straně motoráři z motobaru v brku, ano, skandujou a podpůjdou naše perfektní. Tak je pozdravili, ale pozor!
křižovatka je hrozně vytížená. To znamená, teď se podívejte, z pravé strany přijíždí obecní traktor, který má vždy přednost. A od Bílovce se řídí Tatra plná hnoje. Je všechno v pořádku, peloton se podívá doprava, doleva, a pokud nic nepojede, tak se rozjede. Ano, vidíte, zase Fernandy blokuje našeho závodníka, předjíždí, ale pozor, Dylina, i dokonce Dylina předjíždí našeho borce, ale nebojte se, náš borec teďka přidává a ztrácí je, a teďka je, myslím, právě pravý čas si udělat nějaký oddech. A na to jsou nejlepší kamarádi z hospody Odivoše. Náš závodník se blíží k další stanici, což je obecní hospoda, kde na něj čekají jeho kamarádi. Že jsou borci zhození nebo spadnou, střetnou se, což našemu borci přesně pasuje. Ale pozor, to jsem neřekl, tento závod je ve středu odpoledne, kdy náš starosta obce jako pravidelně jezdí na kulečku. Už jede kolem bývalého obchodu Kočí a pozor, blíží se k Ryba Spolu, kde může potkat nečekaně i nějakou osobu. Spider-Man, nebo jak to je, ne? Tady na té dětině, ne? No, teď se stupuji toho
uzavřený. No, no. To jsem já. No, to jsem ty. Ježišmarja. Ty mám vás spolu, co si chcete musela tručit, no. Víš jak, důchod malý. Jo, to má. Vy vás spolu jdete? No, 8200 důchodů, no, co chceš koupit za to, no. A já mám takto na piči. Na piči. Ježišmarja, synku, tam už mám dávno na basary lidi tady. Já už začnu běžit, bo já se budete se začnu do Ruska, já? Já? Opak na ty hasiče, bo oni stříkají a teď se stříkují, já? Pozor na ně! Já jedu, ti hasičky si pěruní, pěruní, jo? Jo. Tak a teďka se blíží v Serpentinách u Baleja, kde je klopená katačka doprava, ano, tak pozor, teď je rovinka malinka kolem restu, teďka doleva kolem Slavíka, pozor, tam je pamatí hrudu a měnicu, ale pozor, pojďte doprava nebo doleva? No doleva, jak je to možné? Aha, zamočil k budce u dostálu, to je jasné. Thank you.
Na co tam máš řešit? Co to bylo za Drazí postaví, truchlíci hosté, scházíme se tu opět, abychom slavili smutnou událost loučení s naší milovanou pasmou. Poslyš, ministrante, podle starého zvyku, vyber něco na marbu nosu a pro muziku. Ano, budíš požehnáno. Vzpomeňme teď všichni na tu našu nebožku Barboru Masovou, rozenou Masopustovou, která tu před vámi leží, aby se jí dostalo lehkého uložení a k dočasnému odpočinku. Ministrante, kaj máš to spravidlo? Pane farář, ještě to mě chytlo. Ať odpočívá duše její, a ptačkové v nebi pějí. Než jí řádně zapijeme, tak jí hadrem přikryjeme. Ve jménu Otce, Matky, dcery i Syna, Pravatice je veselá dědina. Ministrante, nalij nám všem slívku. Pane farář, já vám nesu na ptačí chřipku. Víte, co se v loni stalo, drbu nebylo tak málo, teď na prdelci sedněte a drbiločky poslechněte. Hasiči vypadají svěže, tak začali jezdit na soutěže.
mysleli, že jsou typ hrdinů. A při jednom útoku převratili mašínu. Okolo lidé a pili táky. A voda křikala furt na diváky. Parky a piva lidem obletěli do zádu. Spoušť tam byla jako po tornádu. O bravantickém drusu se teď pověst nebláhá. Od té doby si od nich každý raději pryč pomáhá. U fotbalistů se v loni trenér hledal, aby výkon mužstva zvedal. Úkol byl to zapeklý ty, ale prý musí mít nos převelíky. Pak si našel jen vyvolený, měl velký nos i trochu červený. Trénink začal s musvem jak v paníku, u některých hráčů však způsobil paníku. Podzim chtěli předskát na prvním místě, ale po pár zápasech to už nebylo jisté. Tak první byli aspoň žáci a napravili reputaci. I tak, když byl zvolen dobrý bos, když chlapí nechodí na fotbal, nepomůže ani velký nos. Myslivci by mohli mít shoru fotku, jak na traktor zapřáhli maringotku. Tým se sešel nemalíčky, přišli taky dvě ženy honíčky. Roztáhli žebři, lezli do vozu připravení. A až bouchnou, toť odjezdu znamení. Jenže někdo nechtěně bouchl, a řidič traktoru to slyšel a tak se pohl. Rozjel se rychle, že jí statní kámci, by traktor dohnat prostě neměli šanci. Totiž jeden z mysliveckých staříků tam zůstal viset samotníky na žebříku. Myslel si, že on je v prdelí, ale nakonec si pro něj provinile přijeli. Jedna z honíček se večer s tím nemazlíla a po honě všechny myslivce upíla. A teď, ať o čem se jde vykládá, na naší škole opravila se fasáda a taky dotace se využila a celá školka se tak zateplíla. A taky pro ty naše Slíště se udělalo nové dětské hřiště. Přes den se tam dětem dáří, jenže večer mladí se tam tajně páří. Z našich hospod se taky neutájí, jaké zažitky tam lidi probírají. Třeba jeden by mít asi k psycholožce, opry viděl ve stádu krav nosorožce. Druhý šel s holkou k zamku si zašůká a Britán jasně slyšel sovu kůka. Další prý neměl rád Větnamce od malíčka. S jedním se potkal a psal mu na papír srdíčka. Máme taky umělce, co má novou metodu. Ten kreslí v hospodě hovna má na zachodu. A taky se stala věc nebláha, v obecní hospodě propadla se podláha. Takže řemeslníci se hned rozjeli, díra ve stropu byla jako v prdeli. To je vždy pro občany tragedie veliká, vždy, když se zavře v obci jakákoliv putýka. A k tomu taky kromě údržby začala platit elektronická evidence tržby. Že si měl jen piva dvě nezažit manželce, teď co vypil, ti dají na účtence. V naší obci začne taky stavět lidi nové baráky. Velký, maličí jako kriminál, bo co dům, to originál.
kdo by měl tak bujnou fantazii, to architekti asi u toho pílí. Hlavně ať je tady každý rád, poproti kustu žádný dišputa. A v Bravanticích se tež neutájí, jakou cestu z hospod si lidé vybírají. Cestou asi chtěli vidět vloka, bo jak vysvětlit, že často padají do potoka. Nemůžou vylézt, tak pak šlapou vodu, většinou vylézou u zameckého brodu. Jeden občan rozlomený jako sponka, a od paneláku šel po vodě až v mostku u Hoňka. Je tu obci jeden známý kandidát, ten v loni spadl do potoka čtyřikrát. Proto lidi často bděte, ať se domů v pořádku dostanete. Nenatlučte si svoje hrby, a tím končí loňské derby. Až nám zazní osmý brusku hudby hlas, přijdeme si pro tebe, maso milá zas. Prodělal těžký turnus, zaslouží si slavný půrus. Barbarus masopustus kropírat tě budu, vodu kyblus ale festudenus. Vemte basu na ramena, ostatní ať se seřadí. Že masopust nespominul, nám to ovšem nevadí. Ať srdce tvé pro mě se v kámen, a tím končí náš obřad, amen. Amen.
Hello.
Babičky a musím říct, že tady Bramatici opravdu žijou. Udělal takovou malou reklamu, že budou mít květnou vaječinu v hasičárně. A kdo už byl někde na této vaječině, tak víte sami, že dělají opravdu dobrou vaječinu. Umí se bavit a jsou plné energie. Vyvolíme Pražák. Takže tato lavička je lavička, na kterou trochu postrádáme v obci,
mohlo být více laviček. A na tuto lavičku za malou chvíli usednou taky seniori, takový trošku jiní. Tyhle, co tu byli, to třeba můžou hrát, ale my víme, že v Bramanticích se dožíváme vysokého věku, že jo? Máme tady jednoho opravdu spolupčana, kterého rádi všichni vidíme. Tak, pane Denera, takže to chce pokles, který si opravdu udělal čas. Tady byl velkou a nedílnou součástí naší obce a opravdu udělal pro obec maximum. A stále má tu sílu opravdu stále něco dělat a opravdu má dobré nápady. Takže chodíme za ním taky někdy pro pár inspirací. Takže si toho hrozně vážíme, velmi vážíme. Ale teďka k těm seniorům, kteří mají tuhle tu energii. Musíme počkat, protože všem něco dlouho trvá. To se viděli před chvílí tady. I stolice se musí vyrobit za delší dobu. Musí projít traktem, musí se zpracovat a v pravou chvíli se to vyloučí. Takže počkejte chvíličku, já se podívám. Stále nic. Stále to nedošlo. To je jak s tím, jak chcete jít na záchod a stále nic. Ale teď už to jde. Takže přivítejte seniory, ale trošku jiné, plné energie. Takže se to potlesk. Tak jo, tak si na moje
Thank you.